Já myslím, že většina z vás to ví, nebo jste o tom slyšeli, povídali, buď dřív, nebo třeba v autobuse už při této pouti. Ale kdyby aspoň pro někoho to bylo užitečné, tak se pokusím to stručně říct. Především, někdy mají lidi dojem, když se řekne slovo odpustky, aspoň v českém prostředí našem, jako kdyby šlo o neslušné slovo. To je nepochopení. Když o tom povídám s malými dětmi, tak se obyčejně ptám, co se stane, když se ve škole udělá rvačka a skončí to rozbitým oknem. Okno rozbité, přijde na to učitelka, hrozí trest, když bude moc prosit, tak mu trest odpustí. Ale jak je to s oknem? Okno zůstalo rozbité. To je potřeba ještě spravit. Pak může Pepíček jít spravit okno, ale když zjistí, že jeho peněženka na to nestačí, tak bude zhánět. Najdou se druzí, kteří mu kamarádi třeba pomohou. Pak bude všecko v pořádku. Tak podobně by se dalo říct, je to jenom kulhavý příklad, že každým naším hříchem urážíme Boha, ale působíme taky určité škody. Urážku Boha, když pokorně prosíme, třeba ve zpovědi, dostaneme odpuštění. Ale ještě to není všecko napraveno. Ta náprava tady zůstává jako povinná. A na to někdy zapomínáme. Napravit to, co jsme svými hříchy způsobili negativního, je možné samozřejmě různými cestami. Když člověk dělá dobré skutky, když člověk se modlí, když člověk se třeba postí a tak dál. Vynechal jsem to, co jsem měl říct první. Pokud třeba něco ukradl, tak když to napřed vrátí, jistě, taková ta přímá náhrada je nutná. Ale spoustu věcí je těžko takovým způsobem napravit. Nebo říkáme, když člověk zemře a nestihne tohleto všecko napravit, tak ho čeká očistec. Očistec je pro ty, kteří mají hříchy odpuštěné, ale nestihli to všecko napravit. Očistec si nepředstavují jako oheň, kde teda se dušičky smaží a až to konečně na nějakých hodinkách je splněno, tak mohou jít do nebe. Ale pokud zas použiju dětské přirovnání, a vy to jistě taky víte, co to je, když člověk třeba udělá tomu, koho má rád, nějaký podraz, a ten druhý vám to vůbec nevyčítá, ani to nepřipomene, ale vás to žere, že ten, koho máte rádi, byl z vaší strany nějak zarmoucený, zraněný. Snažíte se ten vztah znovu vybudovat, ale nějakou dobu to trvá, kdy člověka bolí to, že toho druhého zranil. Tak když člověk zemře a před Boží tváří vidí, jak ho má Pán Bůh fantasticky rád, a člověk si to do té doby dost neuvědomoval, tak ho to musí asi hodně mrzet. A toto všecko očistné nebo očisťovací utrpení je možné zkrátit a zrovna v svatém roku, v jubilejním roce, nám církev nabízí mimořádnou příležitost, říká se tomu, získat plnomocné odpustky. Školácky bych řekl, že to znamená zbavit se očistce. Ovšem, jaké jsou k tomu podmínky? První věc je,
že musíme být s Bohem opravdu smíření a že musí dojít napřed k odpuštění hříchu a potom se řeší teprve ten dluh. Čili k získávání odpustku je potřebné mít čisté srdce. Máme tady dost kněží a všichni jsou připraveni k tomu, aby posloužili svátosti smíření. Druhá podmínka je spojení s Kristem ve svatém přijímání, ten den. Třetí podmínka, tady v Římě, navštívit některou z bazilik. My u jedné z nich jsme a tu příležitost tady máme zrovna teď, nebo každý den. Ale dnes, kdy budete putovat po bazilikách, snad je dobré na to zvláště myslet, když budete někde v řadě stát, abyste procházeli svatou bránou, třeba u svatého Petra nebo v jiné bazilice Major. Ale je tam ještě jedna podmínka, která je ze všech nejdůležitější. Totiž mít opravdu v té chvíli postoj svatých. To znamená nemít zálibu vůbec v žádném hříchu. Aspoň pro tu chvíli být skutečně svatý. S tím, že chci být Boží. Vím, že jsem člověk slabý a možná to dnes ještě stokrát pokazím. A je třeba přidat modlitbu na úmysl svatého Otce. Nikdo mě nedá razítko na to, že když jsem se o to třeba dnes pokusil, že jsem opravdu tento Boží dar dosáhl. Záleží to především na té dispozici mého srdce. Ale proto je asi dobře, abychom se o to pokusili upřímně víckrát. Možné získávat plnomocné odpustky je ovšem jenom jednou z denně. Ale jsme tu několik dnů, takže každý den stojí za to se upřímně pokusit o to, aby naše srdce bylo skutečně čisté, náš vztah k Bohu byl krásný a z této lásky k Pánu, abychom byli schopni přijat to, co On ve své lásce nám nabízí, totiž nejen odpuštění, ale i smazání našich dluhů.